Ahoj Martine, vítám tě u nás u povídání nad croissantem. Chtěla bych ti nejdřív jenom poprosit, jestli by ses mi mohl v rychlosti představit a říct, co v Trasku vlastně děláš. Ahoj, já jsem Martin Bareš, v Trasku funguji na pozici security konzultant a mým úkolem je v podstatě řešit se zákazníkama jejich potřeby a potom navrhovat řešení v rámci oblasti kybernetické bezpečnosti. A co děláte v týmu? V týmu řešíme oblast kybernetické bezpečnosti, očividně, tak jak je ten název. Ta oblast je poměrně široká, takže se snažíme dodávat buď konzultační služby, nebo konkrétní technické řešení, anebo potom nějaký best practices, jak fungovat v rámci kybernetické bezpečnosti. Bavíme se o auditech, bavíme se o návrhách technologických řešení, nebo návrzích technologických řešení a zároveň i bezpečnostní testování, to znamená ověřit, že aktuální úroveň zabezpečení odpovídá nějakému standardu, anebo splňuje požadavky, které ta společnost má. A na co si ty osobně v práci pyšný? Pyšný na spoustu věcí. Jedna z nich je jednak tým, protože je postavený z lidí, kteří jsou odhodlaní dodávat kvalitní práci, jsou to odborníci na slovo vzatí a mají vůli se rozvíjet, takže to je super, ten tým je perfektní v rámci spolupráce. A co se týče projektů a věcí, které dodáváme, tak určitě jsou to věci, které se právě týkají bezpečnostního testování nebo penetračního testování a ethical hackingu. A jsou to věci, které se týkají risk assessmentu, což je oblast, která se zabývá řízením rizik. Tady jsme poměrně udělali zajímavý model, který v podstatě prezentuje informace o tom, jak na tom ta firma je a co by měla dělat dál, co se týče rozvoje bezpečnosti. A zároveň i ta technická část, která se potom týká cloudové bezpečnosti, to je pro nás taky zajímavý. A máš nějaký cíl, kterýho bys chtěl v práci dosáhnout? Já to asi nebudu umět říct takhle konkrétně. To, co chci a to, co mě žene dopředu, včetně lidí, kteří se mnou potom dál pracují, tak na ty to asi má vliv, je dodat kvalitní výsledek a být pyšnej na to, co jsme odvedli. To znamená otevřít se tím potom dveře u toho zákazníka a z pohledu další spolupráce. To je takový ten motivátor, který tam běží někde vzadu furt a ten toho se asi nikdy nezbavím a nikdy se ho nevzdám. Ale co mě motivuje? Spousta věcí, třeba nové technologie určitě. Hrozně mě zajímá spousta nových oblastí, spousta nových technologií. To je asi to důležitý. Super. Kdybych byla uchazeč a chtěla bych pracovat u vás v týmu, proč bych se měla hlásit zrovna k vám? Jednak je to tým. Je to skupina těch lidí, s kterými člověk tady pracuje a není to jenom ten tým, jako ve kterém funguji já, ale je to podle mě komplet Trask, kdy je to založený na lidech, na tom, že si dokážem pomáhat, to, že ty věci, které dokážem dodávat, jsou hodně zajímavé. Druhá věc, portfolio technologií anebo zákazníků je podle mě zajímavý z pohledu toho, kam se ten člověk tady může dostat. To znamená, mám možnost nebo novej uchazeč má možnost se věnovat oblastem, který ho budou zajímat. Může v rámci těch projektů přeskakovat mezi těma vertikálama, ať už je to finanční sektor, automotiv a podobně. A zároveň má možnost si sáhnout na spoustu technologií, protože nejsme zaměřený jenom na jednu konkrétní technologii, na jednoho konkrétního vendora, ale to portfolio je poměrně široký. Ty jsi v Trasku už 14 let. Jo. Proč jsi vlastně tehdy vybral Trask? Zákeřná otázka. Má to dva důvody. Jednak mě přišla zajímavá ta firma v tu dobu, když jsem se koukal, kam bych asi tak mohl nastoupit. A druhá věc je, donutili mě sem vstoupit lidi, kteří mě přijímali. Donutili? Donutili ve smyslu, zapůsobili velkým dojmem, asi takhle bych to řekl. Bylo to natolik specifický, to přijímací řízení, jsem si říkal, hele, tohle chci fakt vyzkoušet. Máš nějakou oblíbenou technologickou vychytávku, o kterou by ses chtěl s náma podělit? Jo, jasně. Tak technologických vychytávek je spousta. Baví mě různý způsob automatizace domácnosti, ale v poslední době, co mě asi nejvíc baví, a už to mám teda docela dlouho, je Aura, což je v podstatě takovej ten osobní gadget na sledování kvality spánku. A já jsem si to vzal jenom z toho důvodu, že mě v tu chvíli zajímalo, jak spím, ač potřeboval jsem to tělo dostat do klidu a tohle mi přineslo spoustu zajímavých informací. Ne, že by mě to vyléčilo spánek, ale přijde mi to jako super, super věc. Děkuju. Já mám teď už nakonec jenom takový rychlý rozstřel. Yes. Budu se tě ptát na otázky a ty se mi na ně pokus co nejrychleji zodpovědět. Dobře. Tak, hory nebo moře? Hory. Pivo nebo víno? Ani jedno. Ne, alko.
Deskovka nebo PC hra? Záleží na období, ale asi bych se přiklonil k deskovkám. Kniha nebo film? Film. Windows nebo Mac? Je mi to jedno, v práci Windows. Zima nebo léto? Záleží na období, kdybych si měl vybrat léto kvůli světlu. A jenom na závěr taková otázka, jaký jsou tři věci, bez kterých si nemůžeš představit den? Hudba, telefon a nějaký dopravní prostředek, třeba motorka. Tak jo, tak já ti moc krát děkuju. Taky děkuju.